Ahoj všichni, my vás vítáme u nového videa a tenhle týden jsme měli pocit, že těch vlogů za sebou už bylo nějak hodně a že jsme dlouho nic nevyráběli, takže jako správný tvořilky jsme se do toho zase pustili a máme pro vás teda 3 různý letní DIY. Tak jdeme rovnou na to. Jako první si ukážeme, jak na náramek přátelství. Dělá se takovou uzlíkovou metodou z bavlnek, které najdete ve spoustě barvách v každé galantérii. Vyberte si barvy a připravte si bavlnky dlouhé přibližně 150 cm. Jednu, ze které budete chtít udělat poutko, si ustřihněte o trošku delší. Ty 2 kratší barvy přeložíte na půl a stejně tak i jednu delší, u nás je to tmavě modrá. Úplně jednoduše potom tu delší bavlnku převážete do prostředka zbylých 2 provlečením vzniklých oček. Potom už si poloviny rozdělíte a protože nejdřív budete pracovat na jedné z nich, tak tu druhou si můžete někam zaháknout. Teďka si vezměte vaši delší bavlnku a udělejte na zbylých 2 uzel, a to nejdřív z jedné strany a následně z druhé. Zase z jedné a z druhé a po chvíli prohoďte strany a udělejte přibližně stejný počet uzlíků i do druhé půlky. Zase střídejte strany. Vznikne vám očko pro začátek náramku. To si buď někam zahákněte a nebo přišpendlete, abyste mohli náramek napnout, když ho budete tvořit. A teďka si vysvětlíme techniku uzlíkování. Vždycky si jednu barvu oddělíte a ty ostatní si napnete mezi prsty, a to vždycky ve stejném pořadí. Potom postupně na každý bavlnce uděláte 2 uzly, a to vždycky ve stejném směru a snažíte se je i stejně utahovat. Když potom dokončíte řadu, můžete si rozplést bavlnky, oddělit si tu, která je další na řadě, a ty ostatní si opět připravit mezi prsty a opět můžete uzlíčkovat vždycky po 2 uzlech na jednu bavlnku. Nebojte, po chvíli už si ten pohyb nacvičíte a půjde vám to úplně automaticky. S tímto principem si můžete různě hrát. Teďka vám náramek ubíhá zleva doprava, ale může to být i obráceně. Stačí jenom prohodit směr pořadí bavlnek, ale i směr uzlíkování. Když chcete náramek ukončit, můžete udělat 2 copánky a ty na konci taky zauzlíkovat. Potom už stačí zavázat a máte hotovo. Nám se líbí, i když se náramky vrství, a tak jsme si ještě jednoduše udělali copánek ze zbylých bavlnek a přidali to k tomu. Touhle metodou můžete udělat velkou spoustu vzorů, jen už se potom komplikuje to pořadí uzlíků a bavlnek, ale dá se najít velká spousta předloh například na Pinterestu. A jdeme vyšívat. Nedávno jsme se naučili jednoduchou techniku na vyšívání kytiček. Stačí si vybrat jakýkoliv kousek oblečení, my si zvolili džínové kraťasy a potřebujete jenom bavlnky jako na náramky a jehlu. Jako první si navlékněte barvu, kterou chcete použít pro středy kytiček, a na konci udělejte uzel. Jehlu píchněte z vnitřní strany ven, a to do místa, kde chcete střed kytičky mít. Potom přiložte jehlu k tomu místu, 3x tu jehlu obmotejte a potom tohle obmotání stáhněte až na úplný konec bavlnky. Tak se vám vytvoří malý uzel, který potom, když jehlu prošijete zpátky dovnitř, vytvoří střed kytičky. My si udělali rovnou středy 2 a potom je společně zapošili, ale pokud chcete být preciznější, můžete zapošít vždycky každý zvlášť. Potom jsme celý proces zopakovali i na druhé nohavici. Navlékněte si barvu, kterou chcete použít na okvětní lístky, a začněte opět píchnutím zevnitř, a to blízko středu kytky. Potom píchněte zpátky dovnitř, a to o kousek vedle, ale pořád u středu kytky. Úplně tu bavlnku neutahujte, ale místo toho vyjeďte ven v místě, kde chcete mít vrchol toho okvětního lístku. Bavlnku v tom místě otočte kolem jehly a teprve potom utáhněte. Abyste vzniklý lísteček zajistili, tak prošijte zpátky dovnitř, a to hnedka za vrcholem toho lístečku.
No, tak já doufám, že jste to z popisu a z videa pochopili. Můžete pokračovat u všech kytiček, dokud nejste spokojení s výsledkem, potom zapošít zevnitř a máte hotovo. Poslední návod bude na gumičku do vlasů, takzvanou scrunchie. Připravte si pruh látky přibližně 40x10 cm. Přehněte ho na půl tak, abyste měli rubovou stranu venku. Navlekněte si nit v podobné barvě, nechte si pár centimetrů prostor od krajů a jednoduše pruh sešijte. Na konci opět nechte pár centiáků a zapošijte. Teďka je potřeba vzniklý tunel provlíknout a tím obrátit na tu správnou stranu. Šéf se nám tím pádem schová dovnitř. Když to máte hotový, vemte konce tunelu a srovnejte si je paralelně, abyste je mohli po téměř celém obvodu sešít k sobě. A to vždycky jenom dvě stěny. Nechte pár centimetrů volných, vznikne vám tak díra, kterou provlíknete gumičku. Když na ní přidáte svírací špendlík, tak vám to pomůže v protahování. A nezapomeňte zároveň držet druhý konec gumičky, aby se vám neztratila vevnitř. Když protáhnete celou gumu, udělejte na ní uzel a schovejte ho dovnitř gumičky. Teďka už stačí jenom zahladit stopy po té dírce, snažte se šéf dělat co nejmenší, a tedy i co nejméně viditelný. No a gumička je na světě. Pokud máte doma šicí stroj, tak si můžete tu práci trochu zrychlit a ulehčit. Gumičky si můžete ušít z čehokoliv chcete, z různých zbytků látek nebo z oblečení, co už nenosíte. My jsme tuhle tu modrou udělali třeba z rukávu jedné staré košile. Tak to je z našich DIY všechno a pokud si některý z nich zkusíte vyrobit, tak nám určitě pošlete fotku a nebo ji třeba označte na Instagramu hashtagem A Cup of Style, abychom se mohli mrknout a olajkovat vám ji. A budeme rádi, když napíšete do komentářů, co bychom třeba mohli vyrábět příště. Tak se mějte hezky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!